Dobrý den, milí rodiče, současní i budoucí. A vítám vás u 5. kapitoly, která se jmenuje Rozvíjení sebevyjádření. Dotkneme se témata, které jsme načli v minulé kapitole, které se týká struktury a řádu. A teď vlastně na těchto základech přirozeného řádu, ve kterém se dítě cítí v bezpečí, tak postavíme jeho sebevyjádření. Když má dítě bezpečné hranice, dokáže se projevit, cítí se svobodně a má chuť se projevit. A krásný příměr k tomu je třeba, že pokud byste svému dítěti koupili malířské plátno a dali mu ho takhle bílé, čisté, tak vlastně dítě už ví, co se s ním má počít. Když ho chvilku necháte a poodstoupíte, tak mu tím dáváte najevo úctu a důvěru, a dítě má možnost se plně projevit v tom svým jedinečným nadání, který má. A je úplně jedno, co na tom plátně nakonec vznikne, ale vlastně ten akt toho tvoření bude dítěti přinášet radost a bude ho rozvíjet ve spoustě dalších aktivitách a životních cestách, který si dál vybere. Že vlastně jenom to svobodné vyjádření bez nároku na výsledek, jako rodič, když můžete dítěti dát, tak je to nejkrásnější, co mu vlastně dáváte. Ve chvíli, kdy se dítě cítí takhle svobodný a může projevit svoji duši, tak vnímá, že má křídla, že prostě může letět a že vy mu věříte. A zároveň to bude stimulovat i vás v tomu, když ho uvidíte takhle nadšený a radostný, bytostně z něčeho, co dělá, tak to bude stimulovat i vás jako rodiče hledat, co by vás těšilo, co by vás bavilo. Je hrozně důležité dítěti dát prostor pro jeho fantazii. V knížce od Julie Cameron je nádherný příběh o ženě, o návrhářce, která měla svůj ateliér a zvala tam vlastně svoje vnoučata a další děti z okolí, aby si tam přicházeli volně a byli tam. Jedinou podmínkou bylo, že všechno budou respektovat a ctít tak, jak to tam je. To znamená, pokud si něco vezmou, něco použijou, tak to vrátí na svoje místo a budou s tím zacházet tak, jako že vědí, že ten, kdo to před nima navrhoval nebo vyráběl, s tím taky vynaložil úsilí. A tohle je hrozně důležité, aby děti postupně pochopili, že i třeba být tvůrcem, kreativním člověkem, umělcem vyžaduje taky práci. Je k tomu potřeba, aby vznikly krásné šaty, které oni si pak můžou vzít a třeba rozstříhat a přetvořit, tak i proto, aby byly ty šaty, bylo vyvinuto nějaký úsilí, někdo tam našel knoflíky, někdo udělal něco. A s postupem toho, jak oni si uvědomují, jak práce navazuje na sebe, jeden na druhýho, tak si uvědomují ten proud a tu jednotlivou tu šňůru vlastně těch prací jeden na druhýho. A to jim zase v životě potom pomůže, až budou jednou chtít jít do zaměstnání nebo do dalších věcí. My vlastně v tuhle chvíli do nich vkládáme hrozně moc. Takže tenhle ten krásný ateliér, ve kterém děti vlastně si mohly jako v království připadat, kde si můžou vzít, co je zrovna zaujalo, ale nechali to tam potom v takovém stavu, ve kterém to bylo, když vlastně přišli. Tak to je jeden z krásných příběhů. Já sama si dovedu představit jako dítě přijít do takového království, jak moc by mě to těšilo. A na to vlastně navazuje nádherný cvičení, který vás vybízí jako rodiče připravit dětem tvůrčí koutek. To znamená zabrat nějaké místo v bytě, který vám nebude chybět pro nic jiného. Rozložit tam dětem třeba deku nebo jim tam namontovat poličky, dát tam malý třeba zátaras pro ně, aby se cítili, že to je jenom jejich a vyskládat jim tam úplně cokoliv, co vás napadne. Je to jako cvičení vytváření uměleckého koutku, a ve kterém můžou být role od toaletního papíru, můžou tam být různý vystřihovánky, můžou tam být zmuchlaný papíry, špejle do uší, může tam být cokoliv. My jsme teď třeba zrovna s dětma vyráběli ve škole, namáčeli jsme špejle do uší a tečkovali jsme s nima Eiffelovku, temper a dalších barev. A vlastně jakoby dá se použít úplně cokoliv, co máte v domácnosti. A čím je to běžnější věc, čím to bude víc děti bavit. Takže úplně úžasný, doporučuju tohleto jejich hrací koutek. A potom další věc, která je hodně zajímavá a další cvičení, se jmenuje kouzlo tvoření neboli vyprávění příběhu.
A to samozřejmě můžete spojit třeba i s večerním nejkrásnějším zážitkem, anebo to můžete jen tak zařadit do celého dne, kdy si prostě s dítětem najdete chvilku, můžete jít spolu na procházku, můžete jít třeba ze školy, můžete být doma, ale vymyslíte každý z vás jeden příběh. Nějaký, který vás zrovna napadne. Já jsem zrovna dneska takhle vymýšlela příběh na plišáka Mrkvičku a jeho zelený a červený uši. A vlastně jakoby ale jde o to, že vy si zahrajete se svojí tvořivostí a inspirujete dítě, aby si hrálo se svojí tvořivostí. A čím bláznivější příběh to je, tím je to lepší pro dítě. Takže vlastně cokoliv, co vás napadne, může to být i příběh, který je reálný, může to být nějaká historická postava, kterou chcete dítěti přiblížit. Může to být tatínek, u kterého vy povídáte příběh, proč třeba zrovna dneska musí být v práci a co se mu tam třeba odehrává. Pokud dítě něco nechápe, v něčem se nevyzná ve vaší domácnosti, ve vaší rodině, ve vztazích ve vaší rodině, dejte to do příběhu. Udělejte z toho něco, co to dítě snáš pochopí a smíří se s tím. A mezi váma vznikne zase pouto navíc. Vznikne mezi váma daleko hlubší propojení a dítě ti bude jasnější to, co my dospěláci bereme jako samozřejmost. Takže příběhy je krásná věc. Moc ráda bych s váma sdílela takový jedno přísloví, který má Einstein. A Einstein řekl, život můžete prožívat dvěma způsoby. Buď věříte, že žádný zázrak není, nebo věříte, že všechno je zázrak. Bylo hodně moudrých lidí v historii, kteří mě třeba inspirují a kteří mi přijdou zajímaví, ale Einstein někam prohlídnul. Objevil něco, co teďka ctí celý svět. A pro nás a pro něj to mohl být tenkrát taky zázrak, to, co objevil. A důležité je, že on si šel jako dál pořád za tím, co věřil. A děti vaše to budou taky nacházet. Budou nacházet něco, v čem si budou věřit a budou se s váma možná hádat, budou se s váma možná přijít, možná se budou vztekat, ale pokud vy si začnete všímat, proč, odkud to vlastně vychází, to jejich vztekání a proč to dělají, že možná je zatím něco, na čem jim skutečně záleží. Možná je zatím něco, v čem jsou jedineční. A možná si to něco zaslouží velkou podporu. A právě tomuhle já říkám zázrak. Tomu, když rodič a dítě nechají rozvinout v sobě, jedno, kdo z nich to bude, ale nechají v sobě rozvinout něco, v čem jsou výjimeční. A pak se každý den může stát zázrakem a každá chvíle, protože se věnují něčemu, co je skutečně naplňuje. Takže tohle vlastně jakoby skrz tu knížku děláme. To je to, proč já to tady s váma vlastně teďka všechno procházím. A naprosto věřím tomu, že zrovna vy právě jste ty, který jsou tomu otevřený a chtějí to tak. Chcete mít ty svoje vlastní gény doma. A není to snadný mít doma génia, ale každý dítě je géniem. A jenom je to dobrý uchopit za ten správný konec. A dopřát dítěti být jedinečný. Tak jako byl Einstein. No, je tady další krásné cvičení, který se týká 10 věcí, které byste rádi dělali, ale máte pocit, že na ně nemáte čas. Tohle je hodně silný cvičení. Když si sednete opravdu s tužkou, papírem a napíšete si to, tak zjistíte, že vlastně to dělat můžete. Že jste to jenom měli pocit, že to nemůžete dělat. Nebo jste to odkládali. Nebo jste si nacházeli důvody, proč ne. Ale ve chvíli, kdy si to napíšete, to je na tomto kouzelný, že už si jenom to, že si to napíšete, tak se s váma můžu sadit, že minimálně 2-3 věci z toho, co jste si napsali, skutečně uděláte. A možná víc. A to je hrozně krásný, protože si najednou začnete otevírat ty svoje hranice. Otevírat si ty možnosti a stejně tak je můžete otevřít i pak svým dětem. Protože často to, co chceme dělat a máme rádi, chceme dělat taky se svýma dětma. A když si tam vytvoříme prostor, tak najednou můžeme dělat společně to, co nás oba baví. Takže to doporučuji taky krásné cvičení. A další cvičení se jmenuje spontánní tvoření. Vy vlastně vyberete 5 kreativních činností, ke kterým byste rádi vedli svoje děti.
A může to být cokoliv, co považujete za smysluplný, nebo vás to kdy bavilo. A je to krásný, jak to navazuje na další část tohohle cvičení, kde je 5 věcí, které byste rádi vyskusili. A je zajímavé, že to, co kam vedeme vlastně naše děti, většinou bývá to, co bychom sami rádi zkoušeli. A tak je docela fajn, v knížce to není, ale já sama bych to považovala za jako moc hezkou část, ještě 3. tohohle jednoho cvičení, kde byste napsali, kam by se chtěli nechat vést vaše děti. No, protože často se to jako rozporuje. To, kam je vedeme my a to, co bychom my chtěli dělat, se jako shoduje povětšinou, ale to, kam by chtěli oni jít, to, co by je bavilo rozvíjet, je často úplně něco jiného. A je to krásný, ačkoliv to na sebe navazuje, protože častokrát my máme nějaký talent, tady autorka třeba měla rodiče, který měli talent na skladby, skládání písní a dalších věcí spojených s hudbou a ona sama potom dál navazovala a taky její dcera třeba zpívala. Jo, a další vlastně jakoby v tom pokolení mají tendenci ten talent uchopit a vyjádřit ho malinko jiným způsobem, ale pořád je to ten jeden talent. Ale my nemůžeme tlačit to dítě vlastně do toho talentu, stejného, který máme my, protože většinou to není úplně ten stejný talent. Stát se to může, ale často si ta kreativita hledá různé cesty vyjádření. Takže vlastně to dítě bude chtít být jedinečný, ačkoliv se váma inspiruje. Takže to je moc krásný, určitě zjistit, co vlastně to samo dítě by chtělo. A právě v knížce je krásně zmíněný příběh holčičky, která jako pořád ta mamka nevěděla, co by to mohlo být to její. A měla tolik trpělivosti, že ji vzala na různé kroužky, různé sporty, různé varianty a ničemu nedávala přednost. Jenom nechala tu dceru vlastně postupně si vybrat. No a ve chvíli, kdy se dostala k písničkám, k hudbě, tak dcera najednou spontánně začala při různých pořadech a při různých televizních filmech začala zpívat. A vlastně mamka najednou zjistila, že má krásný hlas a že se ta holčička vůbec nestydí. Vlastně ve chvíli, kdy jde na koncert a máma seděla v hledišti a jenom tak jako s očekáváním čekala, jak dcera přijde a stydlivě bude zpívat. A překvapilo jí, že vlastně dcera nastoupila a úplně jako svobodně, volně, šťastně, nadšeně zpívala. A to bylo, protože fakt dělala to, co chtěla a ne to, kam jí někdo tlačil. Takže objevování talentu, krásná věc. A poslední cvičení z 5. kapitoly, které bych ráda sdílela, se týká vzpomínek. Že my vlastně v tom životě tak jako běžíme, tak trochu někdy i maraton, ale s těma dětma je obrovský nádherný se zastavit a říct si, teďka půjdeme spolu podniknout nějaký výlet a pojďme si vzít kameru a pojďme to zdokumentovat. A pojďme si udělat album. A do toho alba příště dát zase něco dalšího a příště zase něco dalšího. A takhle si jako vytvářet společný příběh toho, co zažíváme a přidat jako přidanou hodnotu k tomu běžnému zažívání. Děti totiž milují obohacení jakýkoliv činnosti. Všechno takový vám půjdou jako směle vpřed, protože cokoliv neznají, cokoliv je pro ně nový, tak jestli jsme jim nějakým způsobem neutlumili tu zvídavost, tak oni jsou prostě od přírody zvídaví a zvědaví zkusit nové věci. A ještě druhá varianta, jaká se dá udělat, to jsme měli teďka dneska taky včera ve škole. Jsme dělali s dětma, zkoušeli jsme. A vzali jsme 3 malíře, Moneta, Renoira a Turnera, prostě známí malíře, který třeba jsou vám blízký, nebo to můžou být hudebníci, nebo to můžou být spisovatele, cokoliv, co vy jako rodiči máte rádi. Protože když vy to budete mít rádi, tak vaše dítě už vás bude přirozeně poslouchat. Nemusíte si vynucovat tu pozornost, že ono to vycítí z vás. Tak cokoliv, co máte rádi, tak vlastně uchopit nějaký téma a přiblížit ho dítěti, třeba si u toho zahrát. My jsme jako nevěděli, jaký postavit jsou. Obrázky byly jinde, jak vypadaly ty malíři, jinde byly jejich životy a obrázky spojené s životama. A dítě hledalo, co s čím spojit a jak. A kdo by mohl být kdo a hádali. A vlastně to hrozně bavilo. A výsledek toho bylo to, že si jako mohli nakreslit dílo jednotlivého malíře. Mohli si ho zkusit napodobit,
mohli si vyzkoušet i malíře, který byl neznámý, což je pro děti super taky vědět, že nejenom ty známí malíři stojí za to je obdivovat, což samozřejmě naši děti hned napsali ceny ke svým obrazům následně, kterými napodobovali malíře a chtějí být taky jako takhle známí a takhle populární. Ale vlastně na tom bylo krásné to, že si uvědomili, že i oni můžou být malíři a objevit svoji vlastní techniku. A to, ať už se budete zabývat literaturou s nima psaním, nebo hudbou, nebo čímkoliv, tak ve chvíli, kdy budete podporovat svoje dítě, aby se právě stalo tím géniem, aby se nezastavilo na tom, co ostatní už vytvořili, tak i vy musíte posunout svoje hranice a vědět, že vaše dítě se bude dotýkat věcí, které ještě předtím nikdo neskusil a že vy musíte mu nechat ten prostor, aby se jich dotklo, protože ono, aby mohlo být jedinečný, tak prostě musí vystoupit ven z té ohrádky, z těch hranic. Takže to je nádherná pobídka k tomu objevovat, co dítě v sobě má. Je to taková dobrodružná cesta pro vás, pro oba. A je to krásný být na ně i hrdý. Protože vlastně jako tak, když si ty děti potom vyvěsily ty obrázky a vytvořili si tu vlastní galerii, že vy můžete udělat fotoalbum, ale můžete udělat taky galerii z obrazů dítěte. Dítě vnímá, že vy že ho máte rádi tím, že respektujete jeho dílo. To je hodně hluboký druh lásky. Není to taková ta láska, že ho chválíte, ale že ho berete vážně, že ho vnímáte. A to je moc hezký. Tak s tím bych ukončila 5. kapitolu. Děkuju vám za společný čas a za to, že s váma můžu sdílet, co mi dává smysl. A těším se na příští kapitolu zase.